Mad Race je nejlepší. Nejhorší byl ten první kopec, ale ovšem jonťáky nám pomohli. Všichni tady jsou v pohodě, přátelští, všichni si chcou pomoct, šáli jsme si na dno, zasportovali jsme si, podle mě jako bombák, super víkend a mluvím za všechny kluky, s kterými jsem tu byl. Nejlepší to, že jsme měli ten nejlepší tým, který tě držel celou cestu, celou dobu i v těch největších Bahínko, výborné, lepivé, paráda. Nejhorší bylo asi přelezání, tam je taková vysoká síť. Já asi jak z výšek jsem si sahla na dno, no, některých těch překážkách. Závod oproti těm ostatním, co jsem už kdysi běžel, byl mnohem lepší. Všichni se starali o jednoho druhého a ty překážky byly mnohem lepší. Nejtěžší bylo válení sůru, protože se mi motala hlava až tady dolů pod cizovku. Užil jsem si to. A klidně bych běžel teď hned znova, ještě jednou, jestli můžu. To si nejvíc užil. Asi ty pavučiny. A příští rok se zúčastníte znova? Sedně. Líbilo se mi to moc. Mad Race je nejlepší, příští rok jdeme znova.